koukám. Já jsem prostě poťákem krok dva dozadu, ať se tam nesrazíte. Já popojdu. Tak si jdem. Pozor. Hotovo. Tak jestli že skončil, nebýt zbraní, tak se podnal. Nule, spadne. Tak vidím, rád vyskate. To jsou přebíjený nebo? Ne, originály. Takže že většina Makarovů to lítá až na druhý konec střelnice a tady tento jen tak... Ne, to jsou originály přímo. Takhle vyskakuje. Dobrý. Takže čas 30-52.